Jinak Petra závodí za Metal Power Praha největší úspěchy. První místo na mistrovství Evropy v benchpressu v roku 2002. Druhé místo mistrovství světa v benchpressu 2002 a držitelka britského rekordu v mrtvém tahu Masters 2012. Jak už jsem řekla, je to rodačka z Lyon, její hobby wrestling a box. Pokus je platný. Váka 177,5 kg pro Petru Stolíkovou, pozbušení. A pojď na ní, lešká je, pojď. A pokus je platný. Tak následuje Petr Vepřilka 180 kg. Kačínka je připravena, budu